Takže milá Andrejko, sedeš na nás a dost tím až sedeš, jo, tak my si dáme pivo na tebe, jo. Za pivo. Takhle se máme rádi, jo. Máme rádi hodně. A měli bychom se radši, kdybys tady byla. Jo, kdybys tady byla a mohla si nám dělat samý radosti, vytvářet úsměv. S těma tvýma kouzama třeba nebo tak, ale to je prdeli. Protože jsme požrali jako hovada. Protože máme za sebou 12 hospod, 12 piv. A tohle je 13. Tohle je 13. Pivo. To je 13. 13. I love porno. Tak jsme si pro tebe vymysleli takový menší kousek. Hele, tady máme takovou... Já jsem se bral v taxíku. Tady máme takovou... Mimochodem. Takovej sloupíček. Tady jela sama v tágu. Máme jí moc rádi. To jsem vzal. On to nechtěl vzít do taxíku. A ono, když to položíš jako by na sem. Tak. No, tak u ní si nám mohla zatancovat, no, ale tak jako škoda, no. Je to ale no. promarnila si svoji šanci a prostě tebe, no. druhou už nedostaneš, neboj. Posradal jsi to. Hrozně. A co my uděláme? My si tady dopijeme pivo, ovip. Ovip. Life is porno, I love porno. Porno. My dopijeme tohle pivo, dáme si panáka, protože tady mám výbornou grapu přímo z Moravy a ty si ji nedáš, protože už tam tak na 2-3 panáky a dneska to dopijem. Papa. Ještě něco pro Andrejku? Máš hlazení kosu. Já jsem dělal jakoby erotickou vsuvku, víš? Já jsi dělal erotickou vsuvku, jo. Zkusil jsem. Ale počkej, tak když to podržíš, tak já bych taky dal erotickou vsuvku, ty vole. Počkej, já budu budu takovou záběru, ty se zatím připravuj. Já se tady připravím. Ty se připrav, řekni, až budeš ready. Ještě chvíli, vole. Protože já tady můžu dělat ty vole vsuvky 2 hodiny, víš, to je v pohodě, ale... Už? Takovouhle vsuvku tady mám. Už máme vsuvku? Tady mám vsuvku a já se s ní úplně takhle jako vyžívám, no. Já si vždycky jako takhle vždycky tady sednu a... Počkej, to musíš na postel, kámo, to se musíš lehnout. Počkej, musím na postel. To si musíš lehnout. Tak já si vždycky, tady takhle, tohleto a vždycky takhle, man. Vždycky úplně, a ten košíček tady, víš co, ten bude úplně, to je úplně hrozně super, ty.